28. října při příležitosti státního svátku organizuje Hornické muzeum Příbram takzvaný Den středočeského kraje. Je to tradiční akce a ta akce se koná jednak v jednotlivých areálech zde na Březových horách a také na všech pobočkách. Program tady u nás v areálu Ševčínského dolu má název Havířské šprýmování, takže bych touto cestou chtěl pozvat zejména všechny rodiče s dětmi k nám do Hornického muzea, kde se budou moci seznámit takovou hravou formou s dávnými tradicemi březohorských horníků, jednak jak havíři tehdy dobývali stříbrnou a olověnou rudu. Samozřejmě bude to spojeno i s různými kvízy, hádankami, soutěžemi. Budou například rozlišovat jednotlivé druhy nerostů, budou hádat, co který hornický slang znamenal, budou poznávat různé pracovní nástroje, které havíři v dávné minulosti používali. Budou si moci vyzkoušet také tu havířskou štreku, jinými slovy, budou prolézat úzkou štolou za svitu kahánku. Na odvalu budou hledat vzorky stříbrné a olověné rudy. Nebude chybět samozřejmě jízda důlnými vláčky. No a prohlídka všech těch expozic tady na Březových horách bude za symbolickou 1 korunu a obdobné to bude také na všech našich pobočkách, to znamená ve skanzenu Vysoký Chlumec, památníku Vojna, v Muzeu Zlata, v Novém Kníně i ve Špícharu v Prostřední Lhotě. Tady v areálu Ševčínského dolu ten program se koná od 10 do 16 hodin toho 28. října. Vstup do areálu zde bude za symbolickou 10 korunu a všichni, kteří se zúčastní těchto různých her a soutěží, budou rovněž odměněni. Takže všichni jsou srdečně zváni na 28. října do Hornického muzea Příbram. Stařpuch.